tak já dneska vyrážím hrát na narozeninovou oslavu, mám plný auto, plný kufr věcí. Kam vyrážím hrát, to vám ukážu za chvíličku, tak pojďte se mnou. Dneska hraju v Hiltonu v Praze a jdu dneska až do toho nejvyššího patra. Takže se na to těším, že mám spoustu věcí, tak se docela nalosím. Já vezu věci domů, mám tady pěkně naložíno. A bylo to super. Tak zase někdy. Čau.